Děkuji za slovo, vážené kolegyně, kolegové, vážená paní předsedající. Hnutí SPD se rozhodlo do této volby na místo předsedu Poslanecké sněmovny nominovat svého předsedu Tomia Okamuru. Zaznamenali jsme často až nenávistné výroky politiků i médií, které zastoupení poslanců SPD ve vedení sněmovny odmítají. Předsedkyně TOP 09 k tomu do médií prohlásila, že, cituji, do vedení Poslanecké sněmovny jsme nikdy nevolili představitele strany, kterou i ministerstvo vnitra označuje za extremistickou, tedy SPD. A na tom se nic nezmění ani nyní. Paní kolegyni a předsedkyni TOP 09 mohu uklidnit. SPD rozhodně není v ničem extremistická. Zastupuje naopak názory a postoje většiny občanů této země. A to, ať už nás volí, nebo ne. Odkazovala jste prostřednictvím pana předsedajícího na každoroční zprávu ministerstva vnitra, která mapuje problémy extremismu v Česku. Za extremistu média i politici ale označují kohokoliv, kdo má jiný názor, a v tomto ohledu musel váš výrok odmítnout i sluníčkářský web demagog.cz, který tento výrok označil jako nepravdivý. Ani ministerstvo vnitra pana Hamáčka si nedovolilo parlamentní stranu, která prosazuje svobodu a demokracii, označit za extremistickou. To zcela zásadní a velmi pikantní je, že názory, které prosazujeme, fakticky před volbami převzaly všechny parlamentní strany. SPD je označovaná jako xenofobní a nacionalistická, protože dlouhodobě odmítá nelegální a kulturně nepřizpůsobivé migranty přijímat v České republice. Po letech kliček se ale k našemu názoru připojily všechny parlamentní strany. Konec konců dnes je to vidět na bělorusko-polské hranici, kde migrace je využívána jako nebezpečná geopolitická zbraň. Vážené kolegyně a kolegové, všichni vaši zástupci ve veřejných debatách deklarovali odmítnutí kvót na migranty a jejich přijímání. SPD také patří k největším kritikům Evropské unie, to je pravda, a jejího vedení v Bruselu. Jsme jediný politický subjekt zde, který prosazuje vystoupení z Evropské unie. Ale opět všechny strany, jak tu sedíte, jste se shodovali na názoru, že Brusel a Evropská unie fungují špatně a že v mnohem poškozují naše zájmy. A to ať už šlo o konkrétní směrnice z minulosti, tak o chystaný Green Deal, který shodně všechny parlamentní strany, přesněji koalice a strany, označili za pohromu, která může naši zemi způsobit a patrně způsobí nesmírné miliardové škody. V čem se lišíme? Všichni víme, že král je nahý a že Evropská unie škodí. Ale zatímco my jsme se vzdali naděje, že ji lze reformovat, tak vy ještě k tomuto názoru nedospěli. Jako ve většině témat jsme prostě jenom o krok napřed. V čem je náš názor, že Evropská unie nereformovatelná, extremisticky nechápu. Pokud kdokoliv z vás tady ctí demokracii, tak snad tuší, že k demokracii patří přece pluralita názorů. Názorů na cokoliv, natož například na reformovatelnost Evropské unie. Stejný názor ostatně měli Britové, kteří z EU vystoupili. A stejný názor mají například Švýcaři nebo Norové, kteří do Evropské unie z tohoto důvodu raději ani nevstoupili. Jsou snad Švýcaři extremisté? Stejně jako oni chceme nevykastrované funkční referendum, právo občanů rozhodovat o své zemi. Tak jako tento zákon mají prakticky všechny země Evropské unie s výjimkou Kypru a Belgie. Jen vy se prosazení demokracie, tedy vlády občanů ve své vlastní zemi, zuby nechty bráníte. Co kdyby občané v referendum rozhodli jinak? Pokud jde o naši kritiku státu za to, že je málo sociálně vstřícný k důchodcům nebo rodinám s dětmi a naopak, že vyhazuje peníze za nepřizpůsobivé, i tam jsme se v průběhu debat minulosti fakticky shodli.
jsme kritičtí k fungování NATO jako jediného garanta naší bezpečnosti. Tyto pochybnosti musí mít každý, kdo sleduje výsledky politiky NATO v posledních letech. Každý, kdo vidí a slyší, musí pochybovat. To není proruský postoj. To je jen vnímání reality, kdy se vytváří bezpečnostní vákuum a Česká republika se může stát pouhým objektem cizích zájmů, stejně jako v minulosti. Tvrdíme, že potřebujeme těsnější bezpečnostní vazby v rámci V4, těsnější a odpovědnější, než je dnes NATO. Svého místopředsedu sněmovny budou mít například 4 Piráti a je ukázkou tolerance, že ho budou mít, přestože Piráti na čelem se svým předsedou otevřeně sympatizují a zřejmě i spolupracují například s Antifou, což není jen extremistická, ale je to přímo teroristická organizace zavedená na seznamu teroristických organizací Ministerstva zahraničí Spojených států amerických. A těch extremistických a teroristických organizací, se kterými Piráti spolupracují, bude samozřejmě daleko více. Ale dobrá, jsme tolerantní. A nikdo by pana Bartoše, který se fotil několikrát opakovaně s vlajkou Antify a jeho kolegy, za skutečně extremistické názory trestat neměl. V demokracii stačí, že ho přestali volit občané. Vážené kolegyně, vážení kolegové, jsem si naprosto vědom toho, že funkce ve sněmovně nejsou nijak nárokovatelné. Platí nejen v tomto případě nepsaná pravidla a dohody stran. Fakticky je rozdělení funkcí vyjádřením vztahu vlády vůči opozici a v tomto případě není třeba používat falešné záminky ani nepravdivou dehonestaci SPD. Ano, my SPD jsme autentická opozice vůči v současnosti deklarované většině. Ale poslední 4 roky ukázaly, že přes ideové rozpory umíme se tady nad některými zákony a návrhy dohodnout a hlasovat společně, pokud jsme byli přesvědčeni o správnosti dané věci a tyto věci byly v souladu s naším politickým programem. Vyjádření této konstruktivní spolupráce vlády s opozicí bylo i to, že 5 největších poslaneckých klubů mělo svého zástupce ve vedení sněmovny. Občanům to ukazovalo, že demokracie je nejen střed názoru, ale také spolupráce většiny s menšinou. Ukazovalo to, že většina dokáže ve sněmovně opozici respektovat. Volba místopředsedů ukáže občanům zásadní věc. Jednak jak většina se svou mocí naloží, zda bude menšinu zadupávat a zda na jedné straně místa ve vedení sněmovny sice rozšíří, ale jenom proto, aby byla další trafika pro méně úspěšné partnery. Pokusy vyzmizíkovat hnutí SPD vychází pouze se 2 motivů. Prvním je arogance moci a druhým je strach. Jsme lidové hnutí, které důsledně obhajuje národní zájem proti snahám koncentrovat globální moc a zisk. Nejsme socialisté, ale jsme sociálně citlivé hnutí. Bráníme konzervativní hodnoty. Zájem našich občanů a této země je pro nás na prvním místě. Ten, kdo si myslí, že nás vyzmizíkuje, se hluboce mýlí. Hájíme témata, která lidi zajímají a která se legitimizují jako potřebná. Jsme stejní političtí extrémisté, jako byl například Tomáš Garrigue Masaryk před rokem 1918. Volba místopředsedy a hlasování o zástupci SPD také ukáže, kdo je a kdo není ve skutečné opozici. Občané teď uvidí, kteří poslanci patří k vládní většině a spolu s ní odmítnou zástupce přes 500 000 voličů ve vedení sněmovny. Nejde o nějaké výsady, ale o to, jaký signál dá sněmovna voličům. Zda strana, která má 4. největší poslanecký klub, je pro sněmovní většinu partner, anebo zda změna s velkým Z, kterou koalice sebou přináší, spočívá ve 100% uchopení moci bez ohledu na jakékoliv oponentní názory. Nebojíme se výsledku dnešní volby, umíme se vyrovnat s arogancí moci a umíme na ní také odpovědět. Děkuji vám za pozornost.